Takže dobrý den, já jsem Martinčku 2. Já jsem Adam Štrajk. A ukazuje všechny triky. Pojď napište nám potom like, dislike a napište kde je lepší. Thank you.
jedou se pana stres, to je Martin Špidel, napište nám like, dislike, a natočíme na jiný video dneska. Tak. Já můžu dělat, podívat se mě jí zbavit. To mi